Zdravím vás, jsem nová hra, tentokrát byl 18. díl z modpacku Odyssey, za kamerou jsem tentokrát docela dost hrál, každopádně než se do toho vrhneme, tak bych se vám chtěl znovu a opět omluvit za to, že dlouho nevyšlo žádný video, bylo to z toho důvodu, že jsem měl trošku složitější víkend, dalo by se říct, a potom ještě jsem slavil čarodění, co prostě jedno se sešlo s dalším a neměl jsem vůbec na to chuť ani čas víceméně, takže se za to omlouvám, že dlouho zase nevyšlo video, každopádně trošičku za kamerou jsem hrál, jak se můžete všimnout. <coughs> Přidal jsem další čtyři patra tady k naší mob farmě uh, A tady jsem trošku upravil tady tenhle předek, jelikož jsem farmil uh, právě ty moduly Nebo modely teda, já se zase zapomněl, jak se to jmenuje uh, Tady jsem si udělal tady ty čtyři zom na zombíky, který už mám na self-over, což je ten největší nebo nej nejlepší týr uh, A udělal jsem si tady i nějaký endermanský, protože ty na dnešní epizodu budeme potřebovat, protože v dnešní epizodě bych se chtěl vrhnout do toho endu a ještě jste mi tam taky psali pár návrhů, co bych si mohl udělat, takže si to v dnešní epizodě snad uděláme, snad na to nezapomenu. Každopádně, um, jako první teda si automatizujeme farmu tady na tyhle ty, uh, simulation chambery, takže těch, těch si budeme muset vyrobit trošičku víc. Já už si nepamatuju přesně, jak oni se dělali, uh, takže se na to musíme podívat. Simulation chamber... Jo, uh, yeah, okej... Okay by muset být zrovna těžký, každopádně je tam hodně věcí, které nemají EMC, takže ty si bude muset ho prostě vyrobit. Uh, ten Redstone divný tady mám, ale měl bych si ho asi vyrobit trošičku víc, protože ho budeme potřebovat. Takže já si tady vezmu třeba takhle dva stáčky, vezmu si k sobě ještě jeden coold block, myslím. O ten, uh, o ten se to vlastně drtilo, ne? Jestli si pamatuju správně. Uh, nebo ne? Um, jo, je to ono. Ale proč to občas funguje, občas ne? Um. A se teď si myslí, co dělám špatně. Cool no. Jo, left click, aha, tak to bylo, pardon. Jsem mačkal pořád pravý tlačítko. Tak jo, takže si ho trošku nadělám, teda. Takový ty dva stáčky by teda mohly asi stačit. On by teda vždycky asi stačil jeden, ale radši si toho vyrobím víc, abych to nemusel dělat potom. Tak, takže si tohle vezmu do ruky. Tak, jinak ještě než to, než se do něčeho pustíme, tak bych vám chtěl strašně moc poděkovat za úspěch u posledních dvou videí, jelikož u toho předposledního tam je přes nějak skoro už 60 lajků, což jakož za ten čas, za který se to tam nazbíralo, nebo za který jste to tam nadali, těch 60 lajků, tak to je snad můj rekord. Za nejvíc lajků prostě na videu za určitý období, a teď nevím za kolik dní, myslím, to tam je za týden nebo tak nějak, a na milovém videu už je skoro 50 lajků, takže zase a opět se budu opakovat. Pokud se vám tohle video bude líbit, rozhodně nezapomeňte dát like, jelikož když vidím takovýhle pěkný čísla na, <laughs> v těch lajcích, tak mě to hnedka trošku donutí víc nahrávat, jelikož teďka na to nemývám zrovna moc náladu, takže um, pokud chcete vidět více videí, tak rozhodně nezapomeňte dát like. Není to nic jako, že pokud ty lajky nedáte, tak už video nevíde, nic takového neříkám. Ale přeci jen to trošku potěší, že jo, když tam naházíte víc těch leků. Takže tak. Každopádně, my se tady vrhneme do toho kraftění. Takže tohle už máme, takže teď si vyrobíme tohle, to by taky nemuselo být těžký. Uh, vyrobíme si toho třeba tak. To by teoreticky mohlo stačit. Tak zbytek si takhle hodíme do inventáře. A teď si můžeme vyrobit už tohle. 16 krát by to mělo bohatě stačit, myslím, že 8 krát by nám to stačilo, jelikož máme 8 těch modelů, ale stejně si to dříve nebo později to budeme vylepšovat i nějakýma dalšíma modelama než jen z těch zombíků a, a z těch endermenů, takže, takže tak. a tohle už bychom si měli být schopni vyrobit ten tak vlastně glass pane, si ještě musíme vyrobit takhle. Je, to jsem nechtěl přesně udělat, tak teď máme glasspainu tři prdele, takže to se budu muset někam uklidit, protože to rád rozhodně v inventáři mít nechci, tak tohle shodíme do pryč a teď už to tam můžeme vyrobit snad. Jo, 16 simulation chamberu. Paráda, takže to bychom měli, tohle to teda ještě hodíme tady do téhle čestky. Uh, a teďka to tady půjdeme někam zapojit. Já bych to teda dal asi někam jinam, než co to mám tady. Já, jakož tady mi to nejspíš bude překážet, protože tady bych to chtěl mít čistě jenom na stroje, prostě uh, na předávání oreček a na takovýhle věci. A tohle to bych chtěl dát někam jinam. Um, každopádně nevím kam jsem, by to třeba šlo, takže já si vezmu uh, flax plug nebo... Point, já si teď zase nepamatuju, jaký to je. Flux plug, ne, tak Flux Point, paráda. Hodíme to sem, Na to asi, asi hodím takhle blok k tomu. Tak, jako kraj. To se tady můžeme zastavit. A, teď tady ty by měly bohatě stačit. Na naše potřeby nemusíme tam dávat tady ty infinitový Před těch už, no jako máme jich teď více než tady těch rezonantových, ale radši první spotřebuji ty rezonantový. Tak, a teďka tady naházíme takhle těch 8 simulation shaperů, který zatím máme, takže tady tuhle trupu zatím můžu dát dopryč. Tak aby jsme to mohli už trošku automatizovat, každopádně pro mě to postavíme, že jo? To je to nejdůležitější teďka. Tak vezmu se k sobě všechny tady ty modely. a naházíme takhle pěkně každý sem. Jo, a máme tady už 42% šanci na ten pristine shard, nebo jak se to jmenuje. z kterého se pak získávají On, neříkám, že dobrý věci, ale aspoň nějaký věci, že jo? Tak to je jenom 11%, ale tady z toho my hlavně potřebujeme ten uh, něco. Nebo my už jsme si ten endstone dělali. Nedělali jsme si ještě endstone, ten jsme museli ještě vyrobit. Každopádně, to bychom teda měli už zapojený. Cannot be simulation. Jo, jasně, tam je potřeba ještě ten polymer. Data collected 300. Jo, jasně, to je to. Je to. Um, to je Jakoby stupnice toho týru. Každopádně nevím, proč se tam nenahnala energie už. Ona se tam asi naše. Ne, na to nemám ještě napojený, jasně, OK. Tak to napojíme. Teď už by to tam mělo svištět, paráda. Nevím, kolik to bude spotřebovávat. Tady to 80 a tady to 512. Tady to je trošku víc, jelikož je tu ten vlastně nejvyšší týr, dalo by se říct, ten extraterestriál nebo typ teda na týr. Um, jinak jste se taky mohli všimnout, tady jsem zapomněl zmínit, že jsem tady rozšířil <laughs> docela dost farmu na uh, ty naše powerflower bonsai poty MK12. Uh, měli jsme jich tu myslím 8 nebo dokonce jenom 4, když jsem uh, ukončil minulou epizodu a teď už jich tady máme nějakých ani nevím ani nevím kolik, co můžete spočítat, mě se nechce počítat. Každopádně pokud na to zbyde čas, tak bychom si dneska mohli zkusit vyrobit další týr, po případě přeskočit třeba další týr, aby mi taky to nevadilo. Každopádně teďka, teďka se budeme zajímat tady tím. Tak, teďka my to budeme potřebovat vyvíst vlastně z toho, uh, z, všech těch strojů, ale já teď přemýšlím, jak to mám udělat, protože do toho ještě budu muset navádět ten polymer, nebo jak se to jmenuje, jo, polymer, medium. Um, Buď to vyvádění udělám tady a nahoře, anebo to udělám tady, ale no, ono je to asi docela jedno, prostě dám trubky takhle sem. Možná jednodušší to bude, když tu prostřední udělám na ten polymer, jelikož ten EMC, EMC uh, ten, EMC link. Je asi nejdražší věc tady z toho, než by mi to dělalo problémy si jich vzít víc, ale proč, proč to dělat, jo, když to jde jednodušejc. Tak, teď na ten polymer. Tak, jinak jsem se už docela dobře naučil používat tady tuhle věcičku od té doby, co, co jsem si zrušil tam ten EMC, uh, teda EMC, uh, Transmutation te te Table, Table, jo. Um, takže děkuji moc tomu, kdo mi navrhnul, ať ho zničíme, když jsem se už konečně zvykl tady na ten tablet. A navíc jak je v něm ten crafting, tak mě to přeci jen ještě víc to nutilo ho používat, protože je docela dost praktický. Tak, teď si vezmeme, já napíšu rezonant, protože budeme potřebovat jak Retriever, tak servo. Tak, a tady hodíme to servo tak, který takhle můžeme takhle udělat a dáme round robin a teď už by to mělo začít fungovat hm, um, to to zepředu nejde, ten polymér navíc, nebo co? vypadá to tak, um, můžu to otočit klíčem počkej já si vezmu crescent hammer crescent hammer, můžem si vzít 5 miliard crescent hammeru jo, paráda, jde to otočit, takže jak když to takhle když já teď nevidím, jestli jsem tady ty už otočil nebo ne. Jo, otočil paráda, a už to teda jde i do nich? Nejde. Jo, teď tam není. Počkej, kome zmizel. Do... Mně um. se smazal ten modu? Wait, what? Kome zmizel ten modu? Teďka to zkusím namotat do té uh, pozice, kde to bylo. Takže takhle To jo, mě, mě to fakt smazalo ten modul, jo? Model teda Nevím proč to nepojmenovali modul, to by se mnohem líp, mnohem líp to Mnohem líp pamatovalo. Ale mě to asi fakt ten Ten smazalo, no Hm To jsou věci teda No nevadí, tak si budeme muset udělat nový To se nedá nic dělat Každopádně první to tady doděláme, budeme potřebovat nějaký barely teda Teď si vezmeme tady tyhle ty barely a uděláme to třeba tady. To je docela šumák. Tak a teď to navedem, i když to jsem zrovna neudělal moc dobře, to udělám rovnou teda, rovnou to udělám takhle předtím. Tak, ať se to rovnou napojí. A teď to udělám teda takhle. Tak, a teď to budeme muset crescent teda ještě takhle odpojit, ať do toho právě nejde ten polymér, jako už, že už tady začal chodit. Takže ten si tady vezmem a naházíme ho pěkně semka, zase zpátky do systému. Tak a teďka tady budeme muset, muset dát ty retrievery, takhle. Na každý retriever bude mít teda svůj, svůj věc, kterou bude tahat. Takže tady do toho se může tahat třeba tohle, whitelist, roundrobin uh, round robin ignored. A teď už by to tam mělo začít tahat teda. Paráda. Um, a tady, tady hodíme třeba právě tady ten Meter, Whitelist, Roundrobin, ignored Tak, teď už by se to tam taky mělo začít tahat, paráda, už tam máme přes tak. A tady na ty další dva budou pak tady tyhle, ty uh, další dvě věci, které budou padat tady. Každopádně ty modely sebe muset udělat ještě jednou, jelikož se mi očividně smazaly, uh, ale to se bohužel nedá nic dělat. Takže napíšeme model a najdeme si tady, jo, Enderman. Tě budem potřebovat tebe teda Já tě budu potřebovat víckrát teda, takže 1, 2, 3, 4 Tak a Od tohohle čeho What? Prostě Prostě měj chvilku, já bych chtěl 57 Jaj, ten peněz, no nevadí no Tak a vyrobíme si z toho, ne, ty jsem nechtěl, tady napíšu Enderpearl, Enderpearl, tak 1, 2 dva... No ono se dnes takové, 1, 2 3 a 4, hlavně jich nevykraftit zase 57, tak OK, to bychom měli, tady to se můžu uklidit sem teda, to teďka zatím nebudu potřebovat, každopádně budu potřebovat zase Deep, deep Learner, do který tady nahazíme tady tyhle ty věcičky, a budeme asi zase zabíjet Endermany, no, nedá se nic dělat, já to asi udělám teda za kamerou, jelikož to asi není nic, co byste chtěli, oj, to krajta. To taky není zrovna dobrý, jak to, že tady najednou začalo padat tolik těch luků, jo. Já nevím, jestli tohle z to... A proč se mi sem tahá tohle? Co pak, já tady mám servo? Da, fuck man. Jak, to, jak, jak se to tam dostalo, to fakt netuším. Každopádně nevím, co s těma lukama, jelikož já nevím, jak to bude dobře fungovat, když já je navedu do nějaký tý... Uh, do nějaký... Do nějakého barelu. Takže já to zkusím navíc třeba do tohohle, to je úplně šumák. A um, já dám tam teda look. Musíme dát ignore metadata. Nebo tady to by mělo být. Ne. Jo tady ignore metadata. Protože to je myslím ta durabilita. Že to bude ignorovat whitelist. A no, když tohle to je jedno vlastně. Tak. A nevím jak to bude. Jestli to bude fungovat teda. jo ono to hází. Na každý barel bude mít jinou durabilitu. Asi to tak vypadá. No, nevadí, tohle to jako nějak extra nepotřebuje. už stejnak Ehm, um, až budeme potřebovat nějaký ty loot čestky, nebo loot craty, tak to teprve to Jinak, jak jste se mohli všimnout, přidal jsem semka i další dva mob grindry nebo mob mashery Nebo jak oni se jmenujou Je tohle, co to si budu muset dát ještě do hendy. Um, protože už mě to nestíhalo ten jeden, takže jsem musel jich přidat víc Tak, a teďka Tady budu prostě počkat, než zabiju nějakých těch šest endermenů, možná počkáme na ten druhý týr, těžko říct, jak se mi bude chtít, každopádně tohle to na kameru rozhodně dělat nebudu, protože eh, nevím, jak dlouho by vás to bavilo, takže za chvilku se vám ozvu. Tak, tohle by měl být poslední enderman na ten první týr teda, který by nám měl teda zatím stačit, ehm, potom až budeme Fendu, tak to bude mnohem jednodušší na, na to, na na vylepšení, každopádně tak se s tím srát nebudu, nechci se s tím nějak extra moc zdržovat. Tak, teď ten Deep Learner zase můžu takhle uh, odendat. Z Offendy, tady tohle si vezmeme ty modely a naházíme je sem. A už to tady nebudem otáčet, jelikož to nechci znovu ztratit. To mi nebylo příjemný. Tak, naházíme to takhle a... Nevím, proč do tohohle zase nejde ten polymer. Um, já jsem vypnul tohle? No, nevypnu. To proč se to tam netahá zase do prdele? Tady ten funguje už v pohodě. <kly> tady ten taky nefunguje a tady ten taky nefunguje. What the hell, man? What is this bullshit? Proč se, proč se to tahá jen tady do toho horního, jako? What? Víš co, asi tady vezmu ty modely. Zase zpátky, abych je zase nestratil. Tak. A úplně to tady ale jelikož tohle z toho moc dobře nefunguje. Tak, OK. Tohle, co tady asi zatím můžu nechat, ale ty simula simulation chambery, nebo jak se jmenují, si rozhodně vezmu k sobě. Něco musíme vyhodit do toho, do, do systému, jelikož už nemám místo v inventáři. Tady už máme nazbraných 21 minut. Nevím, jestli jsem to u sebe neměl, zrovna když jsem tady to farmil za kamerou, ale vypadá to, že ne, protože to bych tam měl tak hodinu už na farmenu, minimálně. Takže, no, co se rád že jo? Tak a teď to tady budeme muset pořešit teda trošičku, uh, trošičku jinak. Já teď nevím přesně, jak to uděláme, ale už asi vím. Tak, ok. <laughs> tak, takže to uděláme následovně a takže tady si vezmeme ty šim, simulation uh, a to by mě teda zajímalo, jestli to ze předu bude tahat vůbec, jestli to nebude muset překopat ještě víc. No, víte co, já to tady udělám pro jistotu takhle, kdyby náhodou energie, aha ona do toho nejde ani energie ne my v tom ani energii nemáme tak to prvně připojím takhle jo už to do toho jde, paráda, aspoň se předu jde tahat energie, e, tady natáhneme impulse item dakty a teď už by tam měl jít i ten polimér teda snad jo už tam jde i polimér takže teď když do toho hodíme ty data modely tak by to mělo už všechno začít krásně fungovat, paráda, ok takže teď to tady navedem takhle a takhle. Bum. A teď by to teda mělo už pak tahat i tady ty věcičky, které budou padat až z toho. Zatím tam nemáme ten krystal, nebo jak se jmenuje ta věcička, ta druhá, která z toho padá. Takže tu si ještě vzít nemůžeme, na to budeme muset počkat, až mi někde spadne. Každopádně tady můžeme dát zatím tohle, blacklist. Hodíme tam round robin a takhle. Tak a to by mělo teda, jo už to funguje, paráda. A tohle s to vlastně my potřebujeme právě na ten endstone, jestli se nepletu. Jo, paráda, takže ten už si můžeme vyrobit. Každopádně, prvně to pořešíme tady. Ok, jsem zpět, byl jsem na chvilku pryč, každopádně, mezi tím se nám tady, jo, určitě nafarmily nějaký tajty, ty uh, pristine enderman metry, takže ty už můžeme navíc konečně sem. A můžeme pomalu ale jistě začít pracovat na tom end portálu. Takže, to tady takhle navedeme, podíváme se, co se z toho vlastně dá dělat. Ender Lake, end a Ender hatky. OK, to je docela nice, to se bude hodit možná. E, a tady z toho se, myslím, dají dělat jenom nějaký základní věci. Jo, <coughs> jinak jsem se vás ptal, e, jak vlastně funguje tady to, jestli je tam nějaká šance, že získáte buď tohle, tohle, nebo tohle, nebo tohle. E, nefunguje to tak, vlastně vy si vyberete. Uh, tady z těch čtyř, který chcete získávat uh, což je docela nice, jelikož třeba tady u tohohle z toho asi nejvíc EMC tam má ten encrystal bych tak typnul. Hejo. takže na to by se dala udělat taky docela dobrá uh, farma na EMCčka, každopádně nevím jestli se to vůbec vyplatí jelikož už máme zase 14 trilionů EMCček takže uh, si už budeme moct vyrobit určitě další bonsai pot, já, já když se takhle rychle podívám flower, ne power flower, power flower ponzaj pot, tak my máme tady ten NK12, pak je tady 13, kovej, ten má 1 trilion, 14 má 3 triliony, 15 má 9 a pak má tady, tady ten, no, takže my si budeme moct vyrobit už tu 15, to bez problémů. Takže to si vyrobíme rozhodně a tady ten final, ten je jak sakra drahej teda, protože na to je tady potřeba ten The final star shard, který má sám o sobě 3 kvadriliony EMC, což zatím ani zdaleka nemáme, takže na to si budeme muset počkat. Každopádně tady tu patnáctku si rozhodně vyrobit můžem. Každopádně, prvně si uh, vyrobíme ten uh, portál do endu. Ať to máme z krku už. Každopádně já se tady prvně uh, uklidím nějaký věci, který uh, teď u sebe potřebovat nebudu. Doufejme, když tak se proto vrátím, kdybych to náhodou potřeboval. Každopádně, uh, když se podíváme tady vlevo nahoře, tak je Guides a už jsem si to tady našel. Každopádně ukážu vám, kde to můžete najít, když tady dáme modpack. Myslím, že je to Hint and Tips. A tady getting to end. A jsme zase tady. Uh, takže vlastně takhle to nějak vypadá, takže budeme potřebovat nějakých. To bude asi 9 tady dole, takže 10 uh, bloků toho. 10 bloků Endstone, jeden endrot. nebo jak se to jmenuje, tady to blbostka. Uh, a pak nějaký Endstone, endstone nějaký uh, Obsidian a hit and rot with evil tier. Jo, a budeme potřebovat ještě nějaký evil tier, který taky nevím, jak se získává, takže to se všechno budeme muset podívat. Každopádně, hlavní věcí je tady tohle, ten extraterrestrial meter, který teďka budeme potřebovat. <coughs> na výrobu toho endstoneu. Uh, takže ten už bychom si teoreticky měli být v pohodě schopný vyrobit teď. Uh, stone, protože všechno ostatní uh, bychom měli mít. Uh, nemáme. Co to bylo tam nahoře? Red Sandstone. Takže by redstone, Red Stone. Red Sand, teda. Uh, aha, ten se vyrábí jak v pulverizeru. Uh, Počkej, to jsem nechtěl, takhle. Já tak to si nevyrobíme. Sakmilu taky ne, tady taky ne. Tady bychom si to mohli vyrobit. Igneus Extruder bychom potřebovali, takže ten si zkusíme vyrobit. Ale to jsem nechtěl, protože jsem z toho vyjel. Fucking hell, man i tam jde dát i normální sandstone, teď jsem se všiml. Ok, takže potřebujeme prostě vyrobit sandstone hlavně. No, takže počkám, až tam přejedete ten normální, když to bude trvat zase dva roky, takže si tady napíšu, nebo nenapíšu si tam nic, prostě tady vezmu sand. Tohle prostě nás to hodím zpátky do inventáře, vyrobíme si sandstone. Já bych si toho rád vzal celý stack, jakože víš, tak. Vyrobíme se sandstonek, ten jsme totiž ještě nikdy nedělali. Tak a teď bychom měli být schopni vyrobit si tohle. Paráda, konečně, endstone. Takže ho budeme potřebovat 10 teda, že ještě takhle dva, to bychom měli. E, budeme potřebovat endrod teda. E rod. Tady tohle z tu boostku. Na to blaze rod, ten nevím jestli máme. Máme jen blaze powder, takže to se bude muset asi zajít do nédru se podívat. A pak popped chorus fruit. A ten se dá taky nějak vyrobit, protože to bychom potřebovali do Endu na to, abychom ho získali, že jo? Takže se musí dát nějak vyrobit. Jo, dá se vyrobit v pohodě. OK, takže takhle. A ten pop se z toho dělá, když to vypečem, teda jo? Jo, paráda, takže to vypečem. To bychom měli, to si taky můžeme uložit rovnou. Teď už bychom to měli být schopni vyrobit, až si vyrobíme ten blazer, takže já se podívám, dá se vyrobit z Hellish metru, který bychom si teoreticky měli být schopni taky vyrobit, jelikož tady máme uh, tady ten landstan, Takže když se podíváme, jak se dělá helišmetr jo, tak na to přejeme Nedrek. Aha, my nemáme ani Nedrek. Takže ten si musíme vyrobit takhle. Bo na už jsme si dělali, těžko říct, whatever. Tak, uh, a teď už bychom to měli být schopný bez problémů vyrobit počkat takhle teda, prvně, boom, boom, máme půl staku a teď si už vyrobíme jen ten samotný blaze rod, paráda, to bychom měli, to se můžeme spálit a teď už si to můžeme vyrobit teda, ok, Android, paráda, teď budeme třeba ještě nějaký, uh, nějaký obsidian, já jsem zase spálil ten endstone, nebo kam jsem ho zase hodil, to je jedno, vezmu si celý stáček rovnou, whatever, tak, OK, to jsem si, jo, to jsem si uložil, paráda. Teď budeme potřebovat ještě ten evil tier. Evil tier. Ten se dělá hm, takhle, OK, na to potřebujeme Wither Schoolku a ta se dělá... Ta padá z epický loot crate, OK. A nebo pak ještě tady z Wither Skeleton Matter, ale ten by jsme. Je tady Witchwater? Witch... Water tady není, takže nemůžeme předělávat skeletony na ty, na na vydržské letony. To je docela škoda, to by se docela hodilo. No, tak budeme asi muset otevřít pál, pár parapických těch. Já jsem to tady zapomněl zapnout, takže teď tady mám kvadrilion mobu. Takže teď rychle takhle po to. Hele, ale už někam zmizely ty luky. Tak oni luky mají, jemříčka nemají? Mají. Tak oni to ono to akrát nestíhalo předělávat, jasný, ok, už to chápu. Tak to jsem to tady udělal úplně zbytečně teda. A co se dá dělat, že? Ono to přestalo stíhat tak trošku, no. Já to jsem nechtěl. Šajt, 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 Teď se mi to zase za, za to zadělá. No nevadí. Tak. No tady máme rare dokonce, ale potřebujeme epic teda, takže já se tady otevřu rovnou všechny, co mám. Pup. Uh, prosím, je, paráda, jednu jsme dostali. To snad bude stačit teda zatím. Um, tak, spálíme to, co můžeme spálit. Tohle má malý jemříčka, tohle to rozhodně palit nebudu Tebe můžu spálit, tebe můžu spálit, tebe taky Tebe taky, tebe ne Toaster jo, Ok. Ok, okay. takže máme dokonce i už extreme vector place Takže kdybychom náhodou chtěli tohle trošičku zrychlit Tak můžeme, protože ty uh, extremky jsou mnohem rychlejší teda um, Každopádně teď se teda vrhneme na Kraftění té tý evil tírky, jelikož máme jednu jedinou Widerskeleton hlavu, tak ji budeme muset teda spotřebovat, ale ona se nedá nějak vyrobit, teda, jinak, než získaním z toho. Potřebovali bychom teda zabít víc Widerskeletonů, ale Widerskeletoní ty se splňují jenom v Nedru, že jo? Takže na to bychom museli udělat farmu. No, každopádně, teďka si vyrobíme ten evil tier, evil tier, ale my to nesmíme posrat, když už to teda děláme. My nemáme gas ten, gas vlastně, ten, ten ten helišten, takže ten si ještě takhle musíme vyrobit. Já jsem spotřeboval všechny ten můj hellish že jo, takže ten se bude muset ještě vyrobit, na, tady ten budu potřebovat. Tak, uh, boom, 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 další 16, boom, boom, paráda, bylo by jaký a teď si můžeme vyrobit už ten evil tier, paráda. Takže, teď už to můžeme začít stavět. Tak. Musíme se rozhodnout, kde to tak chceme postavit. Já to asi postavím tady za netherportálem. Takže, musíme tam mít místo třikrát tři uvnitř. takže to bude nějak takhle. Pak to tady budeme muset vykopat takhle. Tak, tady uprostřed jsem tu díru dělat, nechtěl, takhle hlubokou. Tak. Tady dáme endstone. Tak, a teď se musíme podívat ještě do toho guidu, jak je vysoko tady ta blbost. Ehm. Uh, stav. Um, ok, to jsem moc nepochopil. Pět bloků vyšší než base above the center. Takže to je o pět bloků, jako takhle, nebo od 1, 2, 3, 4, 5, takhle. A tady bude ten Endro, to asi typuju. A teď když na to kliknu evil týrem. Ne, Jo, už to funguje asi. No teď už to fungovat nebude, jelikož jsem to zničil. Ne. Fakt, já jsem nevěděl, že tam bude nějaká animace blbá. No, tak to by mohl být lehký problém, jelikož další Evil Tearu bohužel už nemáme. Yikes. To je docela naprno. Tady tyhle ty hloupý luky už nějaký začínají docela štvat. Máme tady další dvě, takže můžeme zkusit štěstí. Darný hmm, štěstí nemám očividně e, Takže prostě si bych muset asi udělat farmu v, v nedru. Tam by měla jít, ale udělat úplně stejná jako máme tady, takže to by e, problém být rozhodně neměl Každopádně já nevím jestli máme ještě nějaký ty evil dropy Nebo si je budu muset koupit, asi já se budu muset koupit Každopádně jeden jeden, jeden um, divák mi tam říkal, že bych si měl koupit creative energy source Jelikož mi to dost ulehčí práci vlastně Kdybych si tady, já nevím, který. Um, tady rozhodně bych si chtěl koupit tohle, protože to se nám bude hodit do botány, ale zatím to kupovat nebudu. Uh, creative Generator nebo Creative Energy Cell. Creative Controller, Creative Cable Generator. Tady jakože Žádná celka není přímo jako že ta. Bychom si asi museli vzít nějaký ten generátor. Ale na to zatím prdím, asi koupím nějaký ty evil dropy. No, takže drop of evil, teda se to myslím jmenuje, já drop of evil. Vezmu si to třeba desetkrát zatím. Ale já jsem to cancelnul, to jsem nechtěl. Tak, okidoki, to bychom měli a... Teďka když půjdeme s tím do nédru a postavíme si tam stejnou mob trapku jako máme tady. Já nevím, jak to v dneš dnešním díle budeme stíhat. Takže paní, když tak bude trošku delší, vám udělám radost za, za to, že dlouho zase nevyšlo žádný video. Uh, takže pojďme do nédru teda, řve to jako svině, takže doufám, že to na videu tolik řvát nebude, jak u mě ve sluchátkách, tak se zatím napiju. OK. Jakož už můžeme lítat, tak to není tady problém, asi radši zkontroluji, jestli u sebe mám starku jo mám, abych tady pak nespadl náhodou Tak, tady by to chtělo teda asi chunk loadnout Když on je to asi šumak Jo, oni tu jsou ty uh, já si ale nemůžu udělat tu Já si nemůžu udělat waypoint, point Což je docela na prd Já si tady udělám asi takhle obsidianovou baseku velkou Takže když si tady vezmu obsidián Prostě si ho kvadriliony vezmem A uděláme si tady takovou platformu vě větší Jo yeah to jsem nechtěl. Fuck, já jsem zapomněl, že to jde i nahoru. No nevadí, tak si to takhle trošičku vystužíme. To uděláme z druhé strany, ať je to aspoň symetrický. Tak. To musím vůbec takhle rukou prvně a teď můžeme teprve začít stavět takhle. Tak, ale tady už to asi osvětlovat budeme muset, jakož tady už by se nám asi mobové začaly spawnovat. Tak, uděláme si takovouhle platformičku. Ať máme nějakou základnu pořádnou. Mně už došel obsidian, no, mně už došel obsidian, tak si nějaký ještě vezmu. Tak, vezmeme si nějaký torček sobě. Jo, já u sebe dokonce nějaký mám, aj. F7. Jo, tady je to všechno červený, takže to budeme muset dát dopryč. Červenou my tady zatím nechceme, tu budeme chtít až v samotný tým obtrapce. Tak, tak, bum. Hej, tady jsem to byl osvětlil. Tak, ještě pár křížků červených a máme to. Poslední torče, paráda, to bychom měli, ještě tady nahoře teda. Tak, buďto to bychom se teda mohli, mohli jít podívat tady do tý, uh, do tý, tý, do tý, um, nebo Nether Fortressky. A to je podle mě asi zatím zbytečný, jelikož my si můžeme jednoduše postavit prostě mob trapku, že jo. Mnohem jednodušejc. Takže to asi tak udělám. Uh, takže já si vezmu hromadu hlíny. Dirt, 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 Fakt neumím psat. Dirt, tak. Vezmeme si k sobě hromadu dirtu. A asi jsem prvně měl udělat ale tu základnu trošičku větší, takže to prvně udělám. Uh, takže ten dirt ještě teda hodím do pryč, ale oni se tady spawnou pigmeni normálně, i na světle, no to jsem zapomněl. No to je jedno. P pigmeni by za stolik vadit neměli, ale jakože se jich tady spawnuje docela hodně. To se musí nechat. Tak, takže to takhle Postavím, už mi zase došel ten, jo, podošel, do ok, nevadí, tady to zastavím zatím, ty ale těch pigmenů, cože, no oni se nemají kde jinde spawnovat, tak se spawnuju tam, no. Já doufám, že to bude fungovat teda takhle, že se tady nebudou spawnovat jenom pigmeni, ale že se tady budou spawnovat i uh, vydržskeletoni, tyhaj zle, manej. co si sebou měl vzít ten, jo, ještě asi vlastně flint and steel budu moc vzít, jenom tak. Uh, já jsem to tady měl asi pokrýt slabama nebo něčím, protože ty pigmeny mě tady asi budou trošičku srát. Takže já si vezmu ještě nějaký slabik k sobě. Nevím, jestli dřevěný jsou zrovna dobrý nápad, ale bohužel nic jiného. Počkej, ale pigmeny vlastně zůstávají. Ne, nezůstávají přes písku, OK. Nevadí. Takže já teďka zase zničím ty točky. Postavím tady ty slaby a pak se vrhneme na tu samotnou obtrapku. OK, takhle by to teoreticky mohlo stačit. Já to teda ještě udělám tady pár slabíků, na ty jsem zapomněl. Takže to ještě rychle dodělám. Ještě 300 taky jsem si na to brát nemusel, nevím, co dělám. Tak, uh, to bychom teda měli a tady na tomhle uh, kousku, co jsem si tady nechal odslebovaným, tak tam, co jsem tu spálil? Co jsem tady měl? Fuk, já nevím, co jsem tam měl. No, nevadí. <laughs> Až tam bude něco chybět, tak to zjistíme, co to bylo. No, nevadí. Měl to jemzíčka, že si to kdykoliv můžeme vzít zpátky, takže to by asi problém být neměl. Každopádně, teď to tady začneme teda stavět, takže si vezmem dirt. Ten písmo se zatím teda nechám s dovolením, protože mi to docela dost ulehčí teďka práci, jelikož by se mi tady začaly zase spawnovat ty hloupí endrbeni, teda Andromani, uh, Takže se tady rozbijem zase ty torčky takhle pěkně. Tak nám to ji nepřekáží ve, stav... stavbě. Tak, tak, tak. Bum, bum. A poslední. Tak, to bychom měli. Takže teď to tady začneme stavět. I když já vlastně prvně budu muset udělat z obsidiánu asi i stěny, když už to stavím teď celý z tak to postavím už celý z obsidiánu, to znělo trošku divně, ale to je jedno. Obsidián. Tak a postavíme to teda. Já si prvně teda postavím tu platformu. To by... Asi mělo být o něco jednodušší udělat, když to udělám takhle. Tak. Bum, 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 bum. Hlavně nekliknout nahoru, protože to by mi docela neulehčilo práci, no, jen co je pravda. Tak, Paráda, nedošla mi ani hlína, což je nice. Tak a teď když kliknu sem, sem, jo, tak to krásně staví celou, celou tu stěnu, stejně jako jsem chtěl. Takže se to uděláme nějaký čtyři bloky, jo, mě došel obsidian. Tak, takhle to krásně postavíme, to by mělo stačit, protože myslím, že vydržky letoni potřebují tři, tři bloky místa na to, aby se spawnuly, takže to tam potřebuje. Ne, já jsem držel sprint zase, kur. Nic? <laughs> ok, nevadí, to slovo jsem tady snad řekl tolikrát, že už... To je jedno. Tak. Postavím tady takhle stěnu a i ještě jeden bloček. Tak, zatím, zatím to nechám takhle jako blok. Nebo jako stěnu, zatím tam nebudu dělat žádnou díru do toho. Jenkož to zatím není potřeba. Tak, a zastavit to třeba nahoře, rovnou můžeme takhle s lebama, ten obsidian ani, ani dávat nemusíme. Jež, kdyby náhodou, kdyby náhodou se tady spawnul třeba nějaký Uh, ne Blaze, ale jak se jmenou Sakra Gast, tak by mi to mohlo pálit, takže to teoreticky pak bude muset předělat, ale když to, až to bude potřeba, tak to udělám. Slep. Tak, bum, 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 Tak, postavíme si takhle krásně ten strop. Tak, parádička. Nahoře se tady ani spavnovat nemůže. Teď si tady uděláme nějakou díru do té stěny, ať se tam můžeme nějak dostat. Tak, Paráda. Teď když tady hodíme ty Drop of Evil, který jsme si koupili, tak by se to snad mělo rozšířit. A teď nevím, jaký to má rádius. Jo, všude kam to dosáhne, tak to jsme si jich deset kupovat rozhodně nemuseli. No, nevadí, teď už je to, teď už je to docela jedno. Teď budeme potřebovat ještě nějaký ten mob teda zase. Um, ob, mob Mobmešer. Snad bude stačit jen jeden, když tak tam pak hodíme další. Tak, a ten bude teda, a teď nevím, kde je prostředek a nevím, jestli to má cenu hledat, ale já si to spočítám. Je, je to 22 bloků, takže dva středy to má, ale já mám takový pocit, že jsem ho akorát trefil, počká, já si to ještě spočítám, takže když to má 22, tak to je 11, by to byla tady ta čára přesně, 11 na tu, ona je 11 na tu, takže 10 by to tady mělo být, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, já jsem to fakt trefil, prostředek, paráda. Tak jo, takže já jsem hodím teda ještě jeden, mám ať je to pěkně symetrický tak a tak. Pak semka musíme hodit ještě absorption hopper, ale tím se zatím zaobírat nebudeme, zatím to prvně musíme zapojit hlavně. Tak budeme potřebovat nějakou leveru ještě, lever, 1, dva, aby jsme to mohli zapnout. jak funguje to, krásně. Tak, teď semka hodíme nějaký ty vektor platey, vektor. Já tam asi nebudu házet ty extrémky, protože ty jsou fakt brutálně rychlí, když vám takhle názorně ukážu. To jsou až moc rychlí, to by se mi možná pak už i ty mobové bukovaly. zase tam nechci dávat ty pomalý, protože co jsem se tak díval, tak ty mobové, když proti tomu jdou, proti vlastně tomu vector plateu, tak dokonce tomu stíhají utíkat. Takže já tam dám ten střední, to je taková zlatá střední cesta, že jo? Tady ten fastovej. A uděláme to teda nějak takhle, no. Snad to bude všechno fungovat tak, jak má. Já si vypnu na sedmičku, ať mi to zbytečně nesnižuje framerate. Jo, to je akorát si myslím pěkně jsem si to vyzkoušel nechtěně, ale to nevadí. Tak, takhle uděláme pár řad takhle, na tuhle stranu a pak už to bude čistě jen dopředu. Takže, hele, už se mi tady spawnuje dokonce i chicken cut, jo. Jsem nevěděl, že v nedru se vůbec můžou spawnovat chickenky. Tady to můžeme udělat takhle tím? Můžeme, paráda, tak proč jsem to nedělal hned od začátku? Akorát nevím. Jo, ona se to nasměruje tam, kam já se dívám, ne? Tam, kam jsou nasměrovaný ty předchozí. Takže já to budu muset udělat. Eh, takhle, paráda. Tak, tady si pozbíráme ty vector plate, co mi padaly sem. Napadaly sem teda. Tak a teď to uděláme jednoduše takhle. Takže, bum. Bum, já mám u sebe ještě nějakou hlínu, mám, takže tu si radši dám e, dopryč, kdybych náhodou milion klikl na tu hlínu. Tak teď už na tu hlínu kliknout nemůžu. Tak a teď už to uděláme. Teď už vlastně mi stačí držet jenom pravý tlačítko, ono se to, ono se to samo to postaví. Doufejme. Ono možná bude lepší, když budu rychle klikat. Autoklikr by byl ještě lepší, a ten bohužel teďka nemám zapnutý. Tak, vektor už nám dochází, takže, ale teď já jsem to tam měl už vyhledaný. Tak, takže ještě pár si jich vezmu. Bum, jo, <laughs> Jsou najednou nějak moc rychlý Tak. Sle Slepečka už se zabila vo, ještě nefunkční mob Paráda, jo, to si hodně pomohla. Já jenom fakt doufám, že se mi tady budou spawnovat ty vedrské protože já si teď nejsem jistý, jak ty uh, vlastně fungují, co se týče jejich spawnování. Při nejhorším jsme si udělali jenom farmu na zlato, no. A občas i blazerody blaze by se tady měly spawnovat. Tak. Teda blazerody. <laughs> Blazové. Tak. OK, tohle co bychom teda měli. A teďka už vlastně stačí naházet jenom upgrady tady do toho, z toho. Mob mešru. Takže já tam zase naházím asi od každého jeden. Proto proč sakra ne? Ale jakože je tam i upgrade na beheading, tak tam budeme mít velkou šanci na to, že když už se nám tady spawne vedr skeleton, takže z něho padne i jeho hlava, což je hodně hodně uh, užitečný. Takže si vezmeme ještě nějaký ten Absorption Hopper. Ab Já nevím, se to zase píše. Hopper. On nemá IMC, nebo jsme si ho neuložili? Hm. Já vím, že jsem jeden dostal. Teďka z toho, z těch epic, ep, epic Takže pro ten si zajdeme ještě rychle. Já se zase napiju, než se spawnu. Tak. A myslím, že jsem si ho tady ukl... Uh, tady jsem si ho dával. Jo. On má dokonce i jemříčka, jak proč jsem si ho neuložil. Tak si ho uložíme teď. Co se dá dělat. Uh, takže to bychom měli. A uh, zbytek asi zapojím až tam. Takže zase půjdeme zpátky do nédru. No tak šup, sportní mě Trvátí to moc dlouho Tak Jo, špatná strana, tady tudy potřebujeme jít Tak a ten absorption hopl můžeme hodit třeba sem když, podí, da, když dáme show area Tak to teďka moc dobře nastavený není, ale my to můžeme offsetnout A teď nevím zase Jaký je tenhle ten směr East Takže to potřebujeme na East posunout Takže takhle Jo, takhle to jde nejvíc Ukaž, to by mělo snad stačit. Ono to sice není teda symetrický, ale s tím já teď nic neudělám. Už dokonce eh, se by tam zabili tři čikny, jo. Wow, oh, ok, <laughs> to jsem nečekal, že to bude až tak rychlý. No, nevadí, každopádně. Teďka budeme potřebovat eh, to udělat líp, než to máme v Overworldu. Takže já to udělám následovně, a to tak, že si tady vezmeme tři čestky. Čest. Možná eh, můžeme tady ty alchemický, protože ty mají víc, víc storage tak, ale semka to dávat nechci kdyby to náhodou přestalo stíhat stejně jako u nás doma tak to bude lepší když to uděláme takhle tak a teďka dáme uh, output doleva což to, east je vlastně tam, takže west a south by měl být, ne jo west vlastně ne já jsem taky kus zde byla. north tak a dolů je to down jo a bude teda Liquid, kdyby náhodou tady padaly i nějaký XP, jakože budou, tak si semka hodíme jeden drum. A měl by to být zatím v cajku. Takže, semka se mi budou tahat všechny ty itemy, takže ten absorption ho by měl stíhat úplně v cajku. Tak, a teď si tady vezmu ještě nějaký translokátory. Translokát, a ten translokátor, a vezmu si k sobě nějaký glowstone. Bum bum bum. Uh, a teďka to bych muset udělat nějak. Hm, teď já nevím, jak to mám udělat, abych pravdu řekl. Hm, já bych mohl dát doprostřed do EMC link. Jo, tak to asi udělám. Hodím doprostřed EMC link. EMC link. Hodíme tam třeba ten nejlepší, proč sakrany. Ne. Tak, a na to navedeme ty translokátory, a tam se budou vlastně tahat všechny itemy, který mají EMCčka. Tak, tady si musím udělat díru, abych se dostal ze spoda. Tak, hodíme semka ještě takhle. Bum, rovnou tam hodíme takhle ten glowstone. Tak. No tak, klikni na to. Tak. E, tady to musíme zastavit teda, tam to napřed zpátky dát nebudu, protože proč sakra, jo. Tak. Bum, co má IMCčka, tak se tam bude tahat. A my si tady vezmeme nějaký, Uh, my už nemáme skoro žádný ty impuls, takže tady hodíme jenom ty normální. Item ducty. Tady item duct. A ty navedu teda takhle. A ty budou tahat itemy, který nemají IMC. Což právě budou třeba ty hlavy a nějaký další věci, nejsem si jistý, který teda. Asi tady budou padat i nějaký loot, loot čestky, takže na ty tady taky budeme muset udělat místo. Ale... Ale to je teď zatím šumák, tak. Navedem to teda trošku asi dál, i když vlastně ono to takhle bude stačit Já tady udělám takhle třeba tři bloky na každou stranu Vezmu si nějaký barely k sobě Buararar what do you mean? Barel, tak dáme je takhle sem To by neměly ničemu vadit A ze spoda hodím Fuck Ještě že jsem těch, <laughs> ještě že jsem těch těch, se uh, Slebů sebe neměl moc a nepostavil jsem si celou druhou vrstu slebu Tak takže to takhle skopem pěkně to tady rozhodně nechci mít takhle tak a teď ze spoda teda hodíme nějaký ty tohle radši dám takhle pryč uh, hodíme uh, retrievery retriever tady uh, do kterého vždycky dáme nějaký určitý filtr. teď zatím tam žádný nemáme takže na to budeme muset počkat každopádně časem se nám tam nějaký itemy který nemají EMCčka naskládají takže ještě bych do toho hodil teda nějaký upgradey na což jsem zapomněl u uh, tý naší farmě na ty Uh, potřebuji ten Infinite Upgrade. Infinite... Jo, tady ten. Infinite Capacity se to jmenuje. Uh, což jsem zapomněl dát i u té naší farmy na Deep mob Learning, takže to tam budu muset ještě dodělat potom, ale teď je to docela jedno. Tak. Teď už by to teoreticky mělo být funkční, teda, takže to vyzkoušíme. Zapneme tady ty mob mešry a zastavíme to tady asi Dark Glassem, ať taky tam něco vidím. Tak, paráda. A teď, když si zapneme difficulty. Jo, tak už tam krásně chcípají uh, ty. Uh, jak se jmenujou? Ježíš, jsem to zapomněl úplně. Ehm uh, pigmeni, ale žádného vědrského to jsem zatím neslyšel umřít. Teď, jo, to, to docela bolelo. Teď jsem tam dokonce slyšel umřít i toho. I. Gasta, tak, tohle to si teda budeme muset vzít a tohle to si budeme muset vzít. No, což tady budeme muset udělat jednotlivý... Ehm... Um, jednotlivý barely, takhle. No to fakt, proč jsou tam jednou getky? Terra Christo. What the fuck? proč se to tam tahá samo? Tohle to má jemříčka? Ne, no, nemá, ok. Okay. Ale tyhle si rozhodně mají jemříčka, to jako mi neříkej, že nemají. Ale nevypadá to, že by se těm, že by se těm těm chtělo spawnovat. jako uh, jak oni se jmenují, sakra. Vydrž skeletonum. Já Jau, ale to bolí, sakra. Pokaždý, když tam umře nějaký ten hloupej ten. No, tak to asi fungovat nebude. Podle mě vidrové se spawnou jenom, uh, jenom to, jenom v Nether Fortresskách, kde, kde se vlastně kříží ty dvě cesty když se tady podíváme takhle na tuhle minimobku Jo, tak tady by se třeba měli spawnovat, jak je takhle ten kříž. takže teoreticky si budeme muset postavit ještě jednu, tady tu mob trapku. A mě to zase nevadí, ono je to na chvilečku. Každopádně, to by bylo všechno pro tuhle docela dost dlouhou epizodu, takže já moc doufám, že se vám líbila. Pokud ano, můžete zachat like, pokud ne, dislike. A pokud jste mě zapomněli odběr, taky si zapnout notifikace, ať vám na to, že příští upload. Každopádně, já jsem že doufám, že se mě u dalšího videa. Čau, čau.